Ahoj ty krásky, vítám vás po delší době u nového videa. A kdo mě sledujete na Facebooku nebo na Asku, tak už víte, že mám konečně práci, takže jsem happy konečně. Yes! No a hodně se mě ptáte, co to je teda za práci, no tak, takže ptáte se mě pořád dokola, takže vám to teda řeknu. Já jsem vám to už psala, ale stejně se úplně někdo ptá. Takže dělám dispečerku, ohledně nákladní dopravy, prostě posílám kamiony někam tam pro nějaký zboží a tak. Takže to je náplň práce, takže pořád na telefonu skoro. Teď ještě ne za začátku, protože mi ještě toho tolik nesvěřej. Ještě se všechno naučím, takže proto jsem teďka moc netočila, protože jsem byla nervově taková vytížená a i docela časově. A chuť taky moc nebyla, protože jsem byla unavená. Ale dneska jsem si řekla, že už to video teda konečně musím natočit, aby byl aspoň teďka ve čtvrtek. Že to nahraju vážně ve čtvrtek. No, a dnešní video bude teda o tom, který produkt už bych si znova nekoupila, nebo bych znova nechtěla. Prostě jsem vyhrabala produkty, které mi prostě nesedějí, který bych ani nějak třeba nedoporučovala. Vždycky všechno chválím, tak teďka by to chtělo trošku změnu. No, dáme se tedy do toho. No a jako první tady mám suchý šampon od Balej. Ano, sice mám skoro celý vypotřebovaný, ale je to příšerná věc, protože když to nastříkám, tak to strašně dusí. Jak jsme se nadechnete, tak začnete prostě kašlat, dusit se. Strašně to smrdí, je to nepříjemný, vlítne vám to do krku, to je takový hnusný prášek v tom. Takže to je úplně jako smrtelná věc, takže to už si na hlavu nedám, protože mám teďka lepší. Takže tenhle od Balej určitě nedoporučuju. Ani mi nepřijde, že byl nějak moc dobrý, já řešila víc smrty, tak hrozně. Všemi oblíbený, přitom nechápu proč. Pudr od Stay Matte, od Rimmel. Já nevím, mě ten pudr prostě strašně vysušuje pleť, já mám takovou divnou strukturu pleti. Moc se mi teda nelíbí, takže jako odstín dobrý, ale já nevím, mě prostě i v letě nevyhovuje. Já se ho snažím dopotřebovat, jo, ale ne, znova určitě nechci, děkuju. Takže já nevím, jestli tady ještě někdo komu nevyhovuje, prosím napište, jako ráda bych viděla, že nejsem sama. Protože já fakt nechápu, proč tenhle pudr všichni tak mají rádi. Já se vám nějakou divnou pleť. Dál tu mám krém od Dermacolu, Juicy and Beauty. Je to zvláštnující pleťový krém s fíkovým extraktem a vůní manga. No teda nevím, kde je nějaká vůně, ale to prostě smrdí, jak kdyby to bylo zkažený ten krém. Strašně nepříjemná vůně. ten krém je takový až moc jemný, takže mi nepřijde, že by nějak moc jako hydratoval. Ježiš, to smrdí, já to musím zavřít. Já nevím, mně přijde, že tam je hrozně takových nějakých, něco hrozně umělýho v tom krému. Ten krém prostě voní a i prostě tou strukturou přijde takový hrozně umělej. Takže ten mi vůbec nevyhovoval. Nevím, jak vám, když tak mi dejte vědět, co vám vyhovuje, co ne. Jestli se mnou něčím souhlasíte a tak. Takže tenhle krém taky nedoporučuji, i když to bylo není pěkný. To tak všechno. Cena taky dobrá, ale ten krém mi prostě fakt nesedl. Tak tady mám od značky Yes to Carrots. Koupila jsem si ho v Sephoře, byl slavněný. Chápu proč, protože znova bych ho vážně nechtěla. Je to nějaký peeling? Asi peeling, no něco jako peeling, čistící gel s peelingem. Prostě druhý den se mi potom osypala celá pleť. Navíc to taky tak prapodivně uměle voní. Já prostě nemám ráda tady ty fakt umělý vůni, kde to fakt pozná, takže to není drobný. Přitom tady to by mělo být asi jakože přírodní produkt. A vůbec mi nesedl. Nevím, jestli to je jenom prostě tohle balení, nebo moje pleť opět to zase nesnese, ale prostě se mi potom dělaly pupínky, vyrážka, takže tohle mi opravdu nesedí. Určitě to ani jako už znova používat nechci, je to plný, víceméně. A myslím, že už je to i prošlý, už to mám dlouho, nevím, 2011. Jo, tak to už si na pleť určitě nedám.
Pak je tady odličovač od Rimmel, který byl, nevím, mamka mi ho dala, nevím, to bylo u něčeho, myslím, drogec, to k něčemu dávali. To vůbec neodličuje, prostě to držete a nic z toho moc. Prostě parfumaci to nemá, takže to, ta by mi nevadila, ale prostě ten odličovač vůbec neodličuje, což by asi jako měl, když je to odličovač. Tak bych od něj čekala, že mi jako odstraní make-up, když už, když jsem to s ním zkoušela. Já si jako, tady ty odličovače moc nepoužívám na oči, ale když už jsem ho teda chtěla zkusit, tak jsem vyzkoušela, jestli fakt odličuje, a moc teda ne. Jako určitě znám lepší, tohle mezi ně určitě nepatří. Dál, myslím, že už tady to ani se to jako nedělají, což je dobře asi možná. A je to od Avono Advanced Techniques, je to spray na objem. Absolutně žádný výsledek, jak kdybych si do těch vlasů vůbec nic nedala. Jako pěkně to voní, jo, to by bylo fajn, nic mi na tom nevadí, ale jako, jak kdybych si do těch vlasů prostě vůbec nic nenastříkala, žádný účinek, nevím, kde to ten objem má teda vytvořit. Já ani teda jako nevím, jak spray může vlastně vytvořit objem. Věřím tomu u tu židla, protože to vám, ta pěna vám to trochu nazvedne. A navíc to i jako je takový jako slepovací, jo. Ty vlasy to slepí prostě trochu. A to je prostě taková ovoněná voda. Já nevím, co to jako je. Je to divný. Pak tu mám asi nejhorší make-up všech dob od NYC. To je prostě katastrofa. Odstín taky hrozný, nevím, co, komu tohle může sedět. No jako odstín, odstín je ještě dobrý. Odstín dobrý, to jsem si spletla s nějakým jiným. Odstín je, relativně takový oranžovělej, ale když si ho dám na pleť, tak prostě po chvilce se začnou na ty pleti dělat úplně děsný hrudky, žmolkovat se to, nejde to rozetřít pořádně. Hned se vám to začne takhle drolit, takže máte furt takový válečky na obličeji. Má to i takovou prapodivnou make-upovou vůni, takovou těch starších make-upů. Tohle už jsem jako u žádného make-upu necítila, takový puch divný, to prostě se mi moc nelíbí. Ten make-up je fakt šílený, krycí schopnost taky jako nulová a ještě ty hrudky na obličeji, no katastrofa. Lev odtínu 686 Light. Ne, už bych ho, ani ho nechci použít, protože i když jsem utěla znovu šalenci, tak jsem ho vyzkoušela pořád stejný výsledek. Nedoporučuju. Pak to mám od Henny, vlasový zábal. Mně přišlo, že to udělalo spíš pravý opak, že by to mělo regenerovat vlasy. Mně přišlo, že, ty vlasy strašně vysušilo. Navíc se to úplně strašně blbě vymejvá z těch vlasů, protože máte vlastně v hlavě hrozný písek z toho bahna. Jako myslím, že to nějak nesmrdělo moc. Nevím, tak na půl. Jako parfumace mi nějak nevadí. On to spíš ani žádnou parfumaci asi nemá, ještě to přírodní. Ale jako mě ty vlasy fakt přišly strašně vysušený, takový krepatý, určitě neregenerovaný, takže nevím, někomu to vyhovovat může, mojím vlasům to nesedlo. Pak tu mám rtěnku od Elfu, která má naprosto nádhernou barvu, ale já nevím, ona má tak zvláštní konzistenci, že ona je strašně hutná, takže udělá takovou nepřirozenou vrstvu na rtech. Takhle na ruce třeba ani jako ne, ale ona tak strašně divně hrudkatí na rtech. Nejde na nic nějak rovnoměrně, prostě vidí, že tam máte nějakou linii, jo. Já nevím, no, tyjo, to barva je tak krásná přitom. Jako když to trošku vklepu do rtu a ještě na to dám lesk, s leskem to ještě trošku dál, tak je žádná sláva, prostě mě tahle rtěnka docela zklamala, přitom jak tak ten odstín je nádherný, je to v odstínu nostalgic. Nevím, jestli mám vadný kus, nebo já nevím, ale ta rtěnka je prostě krásná, ale ne, bohužel no. Taková strašně suchá mi přijde. A přitom zároveň, jako takhle hydratečně, ale na rtech vypadá, jak by byla hrozně suchá, přitom není. Nevím, jak to popsat, divná. Ale krásná barva a mi to hrozně líto. Pak tu mám oční linky od Dermacolor, tady tyhle ty pěkný. Má to pěkný balení, ale ježiš.
ten hrot se okamžitě zlomil, vidíte, taková výhybka, s tím prostě nejde udělat krásná rovná linka, nebo špičatá. Ani už nějak moc, ani mi nepřijde, že nějak extrémně dobře kreslila, že já se snažím a jako to vypadá dobře, ale je to takový zašedlý a navíc tohle se hned takhle ohne, takže ten hrot pak vůbec nekreslí. Jako zklamala mě, čekala jsem o ní víc, když na to pijou všichni takovou chválu, já nevím. Asi mám vždycky nějaký vadný kus. Pak tu mám další linky. S těma se dobře kreslí, víceméně. Jsou to tady tyhle ty tekuté linky od Mua. A jsou krásně tenký, to sice jo. Štěteček je super. Krásně tenoučkej, dá se s ním dobře kreslit, jenže ty linky... Já nevím, nebo spíš ten štěteček je takovej strašně tvrdý, že vlastně když přes ty linky přejdu ještě znova, abych to obtáhla nebo nějak opravila, tak se mi tam udělá líha. No a pak když to zaschne, tak se to během dne hrozně drolí. Nevím, prostě se to začne tak nějak divně cuckovat, opadávat pod oko. Nevím, co to má být, tam jsou nádherně černý prostě. Jinak by byly skvělý, ale ta konzistence, já nevím. Jo, takhle jsou úplně božsky černý. To vypadá mín černý než to vedle, což jako vůbec není, jo. Nevím, proč? A na ruce se to tak nežmalkuje, proto jsem, když jsem to zkoušela poprvé, jo, nechala jsem to zaschnout, ani to z té ruky pořádně nešlo, nedrolilo se to, já nevím, asi mám divný oči. Řekněte mi, jestli vám tyhle linky dělají to samý, jestli se taky vám drolej. Já nevím, asi zase vadný kus. Dál tu mám rtěnku, taky od Moa. Čekala jsem ho mnohem víc pigmentovanější, je to spíš takový jenom balzam. Já jsem chtěla, aby měla fakt takovouhle krásnou barvičku, myslela jsem si, že bude takhle pěkně pigmentovaná, ale ať se snažím, co se snažím, nic se nevysnažím. Jo, ale krásně hydratační, pěkně voní, ale není vůbec pigmentovaná. To mě hrozně mrzí, protože ten odstín je fakt nádherný, takovej barbí růžovej. Takže to mě docela zklamalo. Tady je ještě takhle lesk. A je docela fajn, ale... jo. Škoda. Tak krásná rtěnka. No a mám tu poslední dvě věci. A tak když jsme u těch linek ještě, tak ještě tady mám Essence Superfine Eyeliner Pen. Je to tady tahle to linky od Essence Peru. Tyhle nejsou zase tak strašný, ale ten hrot opět takhle nevypadá, ale... On je takhle hned je zlomený. Hned se prostě zlomí. Jinak jako černý je, jo, ale prostě se hned zlomí a strašně blbě se s tím kreslí. Když se vám to bohne na boku, jak vám to ujede někam, kam si nechcete, kam jako nechcete. Takže to mě docela zklamalo, přitom mám dvě pera od Essence, takový ty starší, a ty mám jako už asi dva roky, pořád kreslej a jsou super. I když se trošku tenhle rozlomil, ale tady ten je až tak tenký, že se s ním nedá pracovat, jak se hned vohnu. Takže tohle pero taky asi jako moc nedoporučuju. No a mám tu poslední věc a je to tuška na obočí od Miss Sporty. Tady ten kartáček, to asi chtěl někdo, abych si vydržela v obočí, protože to je tak... To je nějaký rejžák, já nevím, to je strašně tvrdý. A jako i když se s ním snažím, to hrozně škrábe. Strašně ostrý kartáček, to prostě jako ani nevohnete, jak je to tvrdý. Nevím, co s tím chtěl vlastně říct. No a ta tuška je taky strašně tvrdá, takže se s ní nedá lehce kreslit, jako... Jo, vidíte, jezdím a nic se neděje. Až když jako fakt zatlačím, tak se tam něco jako děje, ale jinak nic moc, jo? Takže s tímhle obočím hezky přirozeně určitě nevykreslíte. Odstín by byl jako fajn, ale ne, bohužel, tu nedoporučuji. Já chci najít nějakou měkčí, abych to chtěla zkusit nějakou, abych mohla zkusit tušku na obočí. Fakt nějakou, poradte mi nějakou fakt měkoučkou, která prostě lehkým tahem fakt kreslí. Ne tohle. Ne. No a tohle to už je celý video, kde si stěžuju na produkty. Tak jako jednou čas si člověk musí prostě postěžovat a těch produktů už bylo docela dost na video. Takže tohle je teda všecko. Já se s vámi těším zase u dalšího videa, nevím kdy bude, teďka vám to nebudu slibovat, prostě
Když bude nálada, když bude čas, tak určitě natočím, jinak se do toho nechci zase nutit, protože to chci mít jako koníček, aby to byl prostě na odpočinek, když se mi bude chtít. Tak jo, mějte se krásně a zase příště. Ahoj!